Míšo, ty se hýbeš, myslím, hodně přiměřeně, ty zpíváš, tančíš ve spoustě muzikálů, stíháš takhle pravidelně jíst i v tomhle zápřehu? Ano, snažím se. Samozřejmě, když jsem od rána do večera třeba v divadle nebo na natáčení, tak je to mnohem těžší se stravovat tak zdravě, jak já bych chtěla. Ale fast foody teda obcházím velkým obloukem a ten čas se na to vždycky najde. Já si myslím, že to jsou výmluvy většinou. Když jsem tady zmiňoval tu Sojku práskačku, jak jsme se tady bavili s Pavlem, tak řekněte, práskněte na sebe, když jste měli ty Vánoce. Hřešili jste? Dietně, myslím, jestli jste jedli něco. Já jsem neřešil. Ty jsi nehřešil? jsme prostě jedli a jedli. No, ale co jste jedli? No, tak na Štědrý den jsme jeli jako normálně řízky, lososa nebo tak. No a potom jenom cukroví. No tak to je v pořádku. To je vlastně dělená strava, cukroví. Jenom cukroví. A jak to bylo u vás? Já jsem teda taky vůbec nehřešila. Snažila jsem se udělat bramborový salát, který jsem udělala z výhonky s klíčkama a s bílým jogurtem. Pan doktor uznale pokyluje. Místem majonézy a takhle jsme si udělali zdravý Vánoce, čili ani kilo nahoře, ani půl deka. Tak, my budeme vyhodnocovat soutěž, ano.